Více než 20 vánočních stromečků už voní na půdě Litvínovské galerie Radniční sklípek. Jestli hledáte inspiraci, jak letos nazdobit právě ten váš, určitě tam zavítejte. Ozdoby uvidíte nejrůznější. Z korálku a drátků tvoří Kateřina Rybová z Mostu. Poprvé vystavuju, no. Jak já to dělám asi rok, tu metodu. Keramické a šité ozdoby dlouhé měsíce připravovali Věra a Lenka Drengubákovi. S litvínovskou vánoční půdou už mají dlouholeté zkušenosti. Zdobili jsme s maminkou a my děláme každý rok andílky, je už asi 13. rokem. Takže letos máme šitý andílky jako baletky, jako takový sněhový vločky a keramický PFky s andílkama. Letos jsme to dělali už od jara, jsme vlastně připravovali už ty andílky. Co myslíte, našli byste andílky i na jejím soukromém stromečku doma? Ne, ne, máme starodávné ozdoby, jak víte, starožitný. My si své andílky vůbec někam nedáváme. Medem nádherně voní stromeček nazdobený parníkem od Petry Hanákové. Kousek jsme dostali ochutnat a byl přímo páječný. Recept je prý trošku dražší, ale stojí za to. Je tam hodně vajec, hodně másla, hodně medu, ale jsem s tím moc spokojená. Jiný už bych asi nepoužila. Nebudou návštěvníci výstavy ze stromečku ujídat? No, tak stává se to. Už jsem tady vystavovala jednou perníčkové hvězdičky. Chybělo jí dost. Takže je vidět asi, že ten perník je opravdu dobrý. Vernisáž výstavy je 18. listopadu od 18 hodin. Vystavené stromky můžete obdivovat až do 21. prosince. Zároveň se můžete pobavit u kresleného humoru Romana Kupce.